Tím, soutěž Masterchef. Se zúčastní naši semifinalisté Martin a Evička. Chtějí nám udělat pěkné a dobré dezerty. Tak prosím, začínáme. Co jsem to teď chtěl? Ano, dobře. A přidáme si to, takže... Kolik? Dobře, tak si to otočíme. Můžeš dát pauzu, děda. Časovou kontrola. Máme všechno, co potřebujeme. Ještě máte na to půl hodiny. Stíháte to? Ano, ano. Taky? Těstíčko by mělo být hotové brzy. A
teď si dáme pauzu a teď mezi tím se mi těsto musí uležet chvilku, takže si nakrájím mezi tím ovocíčko na vlastně ozdobičku. Takže rozkrájíme si jablíčko. Vykrojíme. Nemusíme vykrojit. No, no to je s tím. Necháme si takový kousček, který, ač to není, a to není zase tak moc, a tu aspoň si musíte vykrojit tohleto, protože to tam není úplně nejlepší, ale jenom ten, to, tady to je docela zdravý, takže si vyloupat nemusím. Tak. A stačí nám takhle dvě vlastně polečky toho jablíčka a tu druhou půlku. Nevím, co s tím, ale můžete, pokud děláte víc, jakože pro víc těch placiček, pro víc lidí, tak je dobrý si to nakrájet pro oba. Tak, jablíčka máme nachystaný a stačí, je to na vás, kolik ovoce tam dáte, a my jsme rozhodli, že tam dám tolik ovoce. A ještě si promíchnu těstíčko. Jestli už ho mám dobrý. Já myslím, že těsto už je hodně dobrý, takže já si ho skočím, teda můžeme skočit jít teda na to vaření. Potřebuješ? Ne. Tak do trouby už. No a teď si tam dej tu čokoládu na to. Já něco hledám. Jestli to se ti stejně rozteče na kašičku, když je čokoláda v troubě. To můžeš dát jedině až. Tak si zkus nějaké hodit, cokoliv. Vero, víš krávní tu misku? Víš krávní tu misku? Jej. Vyber si. Není. No promiň. Akorát ještě tak. Ty číslo mi potřebovala. No, je jenom o, to je si číslo. Ježíš, 75. Sedmička pětka. Pane Bože, to by se dali.
zareagovat? Já se žeru.